Vítejte u dalšího z našich videí. Dnes si tady ukážeme, jak zprovoznit a spustit kamery Teua, který máme tady, a jejich propojení s NVRkem, který máme tady a zbě se nás pípá. Máme tady připravený jak kamery, tak i NVRko a vlastně poprvé, když budete spouštět, první, co potřebujete udělat, je připojit k NVRku všechny kabely. To můžete vidět tady vzadu, nechci s tím moc lomcovat, protože Bůh ví, jestli jsem ve středu záběru a Bůh ví, jestli něco z toho nevypadne. Takže tady můžete vidět připojení k elektrice, datové kabely, které vedou tady do kamer, žlutý a bílej, a tady potom připojení, které vede do switche, a to se stará o to, že se do NVRka dostane internet. Pro první spuštění tak je nejlepší kameru rovnou zapojit do vašeho modemu a přihlásit se přes webové rozhraní. K tomu potřebujete znát vaši IP adresu. A to ideálně IP adresu vašeho NVR. K tomu můžete použít DHSP tool, což je program, kde můžete zjistit jak IP adresy, tak i nastavit celou kameru. Když se teď přihlásíme do softwaru, uvidíme tady živý přenos z kamer. Klidně tady k tomuhle NVR je možnost připojení další kamer od jiných výrobců, nicméně je zase třeba, aby kamery podporovaly funkce ONVIF, což je právě protokol pro připojení nebo propojení jednotlivých komponentů od různých výrobců. Tady vidíte, že kamery už tady máme připojený, jedna nám tady svítí, druhá, kterou jsme bohužel zapomněli předtím vymazat, tak se nám tady nepodařilo propojit, ale tady můžeme zvětšit obraz, můžete vidět, jak vypadá záběr tady takhle z kamery. Berte v potaz, že ještě na to máme krycí folii tady, takže proto ten obraz vypadá tak, jak vypadá. A pak jsem tady já ze spoda, takže kameru takhle odsuneme a já na vás budu jenom takhle děsivě koukat z rohu. Radši pryč tady odsaď. Tady dle v nastavení toho NVRka vidíme i pokročilé funkce. Jako je třeba inteligentní vyhledávání, to potom, když tam budete mít zapojený hard disk, nejenom, že to na vás nebude takhle pípat, ale máte tam možnost vyhledávat i podle různých událostí. Potom je tady detekce tváře, detekce pohybu, dokonce díky tomuhle NVRku a softwaru v něm, tak můžete počítat osoby. Tohle všechno uděláte právě přes to webové rozhraní, ke kterému se připojíte a nastavíte všechno, co potřebujete. Tady je vidět, že můžete dělat i nastavení zobrazení, v jaké kvalitě potřebujete. K tomu si tady můžete nastavit kanály, což znamená, kde přesně se vám ta kamera bude ukazovat, jak budou probíhat alarmy a tak dále. A k tomu je vlastně celý tohleto webový rozhraní. Nezapomeňte na to, že celý podzim na našich stránkách zuří velké slevy, a takže se nás nebojte kontaktovat, můžete se sešet na telefonu, psát si v e-mailu, anebo se dokonce můžete zastavit u vás na bezplatnou konzultaci vašeho zabezpečení. Mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu.